všem vítám vás u dnešní recenze na knížku Mrazivý oheň od Amandy Hawking, kterou u nás vydává Kubu a kterou jsem vám slíbila. Jak si můžete na první pohled všimnout, tak pod tím názvem Mrazivý oheň je napsáno Kroniky kaninu, z čehož podle mě tak trošku vyplývá, že to bude série. Musím se přiznat, že než jsem si všimla, že u nás Mrazivý oheň vychází, tak jsem o autorce, o Amandě Hawking, nikdy předtím neslyšela, takže jsem ani od knížky neměla jako úplně nějaká velká očekávání. Ale pěkně po pořádku. Ty knihy nás bere do magického světa, který existuje vlastně paralelně nebo i v tom našem. Hlavní hrdinkou příběhu je Bryn Avenová. Bryn je takový trošku outsider mezi kaniny, protože její matka pochází z jiného kmene a tak Bryn neoplývá třeba takovými speciálními schopnostmi jako její přátelé a i její fyzický vzhled se od ostatních liší tím, že je blondětá a modrooká. Naše hlavní hrdinka je ale i přesto hodně ctižádostivá a jejím velkým snem je stát se vlastně součástí takové elitní jednotky nebo skupiny, která se jmenuje Hograden a která chrání krále a královnu. Její momentální povolání je to, že je stopařka. Její náplní práce je tudíž přivádět podvržence domů. Abych vysvětlila, co to je ten podvrženec, tak vám musím říct, že je to celkem dost nehezká praktika, že kaniničtí rodiče, kterým se narodí to dítě, tak oni ho dají do lidské rodiny, jakoby ještě v porodnici ho vymění za to lidské dítě, takže ty lidští rodiče bez toho, aniž by to věděli, vychovávají to kanínské dítě, které jim seberou v den přibližně jejich plnoletosti, protože je dávají většinou do rodin, které jsou bohaté a ty děti mají tak velké svěřenecké fondy a díky tomuto království funguje. Má peníze z podvrženců. Podrobnější informace najdete uvnitř této knihy. Problém, který naše kniha mimo jiné řeší, je právě to, že ti podvrženci najednou začnou mizet a začnou být ohrožováni na životě. A to Konstantinem Blackem. Nebo aspoň Bryn si to myslí. Kdo je Konstantin Black? Konstantin Black je člověk, který se pokusil zabít Brynina otce královského kancléře před 4 roky. Drobnější informace opět naleznete ve videu čtení první kapitoly. Bryn má teda plnou hlavu starostí, protože se musí zabývat touhletou záhadou, proč vlastně ty podvrženci mizí. A do toho má ještě tak trošku jako osobní problémky. A to je, že chová city k jejímu rektorovi, k jejímu šéfovi, který se jmenuje Ridley Dresden. A zdá se, že jemu ani Bryn není úplně lhostejná. Jako takhle. Docela mě překvapilo, jak moc mě to bavilo, ne jako moc mě to bavilo, ale zkrátka mě překvapilo, že mě to jako vůbec bavilo. Jsou tady ale určitá ale. První ale. Když tu knížku dočtete, tak si říkáte, fajn, a o čem, že to vlastně bylo? Tím myslím, ono totiž není moc co vyprávět, co se vlastně stalo. Nekonala se žádná velká akce. Pořád se sice jako nějaká rozjížděla, ale nakonec mně přišlo, že tahle knížka je vlastně jakoby jeden velký úvod do celé té série. Kdybych to třeba měla srovnat s Dvorem trnů a růží od Sarah J. Maas, ta série má mít snad jako 8 dílů a ten první díl už sám o sobě mně přišlo, že prostě měl nějakou graveci, měl nějakou akci, nějaký děj, byl to vlastně jako jeden ucelený díl, jeden ucelený celek. A mohlo to klidně stát samo o sobě, jen se tak pootvíralo vrátka k tomu dalšímu dílu, když to tohle, to tam prostě celou dobu nechalo úplně otevřený dveře. A mě asi upřímně víc vyhovuje ten styl, jakým byl právě třeba ten Dvůr trnů a růží, než tenhle. Druhý ale. Jako pardon, ale ten konec byl úplně stupidní. Třetí ale. Bohužel některé věci jsou takové jako nedotažené, nedomyšlené, což ve výsledku bohužel té knížce dost ubírá plusový body. A celkově ten dojem z té knihy. Ale abych nebyla úplně přísná, protože ta knížka ve výsledku nebyla vlastně vůbec špatná. Musím právě vyzdvihnout to, že to prostě bylo na druhou stranu jako hrozně čtivě psané, což mě potěšilo a opravdu netuším, co jako se tam teď může dál dít, jakože jsem opravdu zvědavá, co za tajemství za tím vším stojí.
A to je podle mě u knížky dobrý. Pri není až tak úplně nesnesitelná, i když taky někdy úplně. Ale musím to říct, že Ridley je sympaťák a Konstantin je záhadný fešák. Romantická linka, jasná, ale celku dobrá. Ještě se vám musím si říct takovou jednou vtipnou věcí, že oni, tihleti magičtí lidé v té knize, jsou nazváni jako trolové. Vždycky, když se řekne troll, tak si představím toho trola z Harryho Pottera na těch dívčích zákocích, jak vrazí tu hůlku do toho nosu. Takže je fakt těžký si představit, že by to jako měli být nějaký fešáci. Na Goodreads, kde mě můžete sledovat, mimo jiné taky jde samozřejmě ještě na Facebooku a na Instagramu, všude jsem jako Molly v knize, takže jestli chcete jako vidět aktuální věci a vidět, co třeba právě čtu, nebo jak to i hodnotím v tom mezidobí, když čtu, tak mě tam určitě sledujte, tak jsem téhle té knížce dala 3 hvězdičky. Což by odpověděl, dejme tomu nějakým 60%, ale já bych to spíš viděla tak mezi 3 až 4 a dala bych tomu spíš tak třeba 68%. Vážně jsem zvědavá na další díl a když to začne být víc kompaktní a bude tam víc takový těch wow scén, tak si myslím, že tato knížka má v tom nějak adult genre docela potenciál. Takže doufám, že ho nepromrhá. Budu ráda, když mi dolů do komentářů napíšete, jestli máte radši knížky, které jsou v sériích, anebo které jsou spíš takové stand alone, takže to je jedna knížka, jeden příběh, konec. Mě to moc zajímá a pokud máte třeba nějakou sérii, která je vaše srdcová. A to je asi pro dnešek všechno, mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího videa.